Tak myslím si, že jsme začali špatně. Docela jsme drželi balón, ale bylo to tak po vápnu a žádný větší ohrožení tam nepřišlo. Snad jsme neměli střelu na bránu první půli a druhý půli už to bylo takový víc vyrovněnější nahoru dolů a dostali jsme góla z breaku. No. Toto rozhodlo. Bolí, no, tak věřili jsme, že to ještě zvládnem, poslední zápas a je to škoda, no, mohli jsme to dotáhnout už. Tak tam na liberecký půlce vlastně Malinský vzal balón a proběh s ním doprostřed. Tam asi to vzniklo, přihrál to Beranovi, to už jsem nestihl a ten to hezky nahrál Peškovi, no, ten už to vyřešil dobře, no. Takže těch chyb asi bylo víc trošku, no, při tom gólu. Jo, tak ty jistý zápasy už se jedou na morál a podle toho to taky asi dneska vypadalo už na konci. Ten tlak nebyl takový, jaký by mohl být asi a je to škoda, no. Měli jsme toho všichni už plný zuby. Jo, tak ten podzim se nám povedl, až na ten poslední zápas s Jabloncem, si myslím, a bylo nás velké očekávání. Bylo tam hodně odchodů vlastně v zimě a nějaký čas jsme se s tím vyrovnávali a mohli jsme to teď tím posledním zápasem ještě zachránit, no, což se nepovedlo, to je škoda.